Natáčím to, tak dělej. Hej, bacha na vodníka hlavně. No tam není vidět ten obrázek, no. Ty seš... Málně to rostl. Já jsem to chtěl hodit do pryč, ale tam se mnou chýde zákon. No? Se sovětským svazem a většinou. Já to je jedno. Sorry, koupliš, já nevěděl, že tam jsi. Čo, co to dá? Já apokalyptik, ne? To zase chvilka vážné hudby. Honzo, to je takový, no. Honzo, ty jsi takový instrumentál. Já to rozjedu. Můžeme, Vojto? Jo, můžeš. Půlminutový glitch s Danielem. Danieli, vytáhni stopky. Můžeme? Bohužel. Počkej, teď natáčíme důležitou akci. Můžeme to opravit. Tak vážení, až to bude. Ano, můžeme. Jdeme na to. 3, 2, 1, go! Čiošic, někdo mi volá. Jen píše. Dáváš těch půl minuty, jo? 20. Teď se párkrát nadechni, vole. Znovu zrozen. A zapuzuji vás.